už se nám to načítá a teďka teda dáme random, jo? Pohodě. Takže random. Lina. Not bad. To je ne? Pyromancer. Pyromancer, no. Všichni jsme si pikli random, jenom ten demenci piknu Likana. Co to jsou mám? Vypral, ne, si vzal. Ne, všichni random. No a z enemy týmu mají to debila strašně OP. No tak. Jedem, kokotko. 10 seconds remaining. Ah. To je zajímavý, Lycanthrop. Profet. Ježišmarjo. Tam Giro, ne? Giro, sniper, Lycanthrop. Sniper nesnáším. To je humáč. To je čisto Caitlyn a vole, jenom že se to nedá zastavit. A jenom to má třikrát větší range, no. No. To už, co koupím za itemy? Musíš mě říct, co mám to, neznám to. Okej. Okay. Takže ty bys měl koupit ze začátku AC Attributes. Kup si jedný Gauntlet of Strength. No. Potom si kup dvakrát Iron Branch. To 53. No. Kolik ti zbylo? 590. Jo, vlastně mi mám random. 597, no a kup si potom Magic Seek. No. A teďkom dvakrát Tango a když tak jedenkrát Clarity. Když jsi na víc money. Okay. Jdu na mít, no, to je dobré, no, tak to zajvem, no. Yes. Ach jo, počkej, pám se tam zaspili. Kvečko. No, v pohodě spělíme už. Kvečko asi budu maxovat, co? Kvěčko máš prostě ten wave, no. Fire wave. Věčko máš skill shot stun, po nějakom popu sekundě vlastně to dá stun, Ečko máš pasivku, že jak dáváš spely, tak se ti zvyšuje attack speed, to je strašně psycho, do lejtu. A ultinu máš single target nuke. Single target, dá se to vylepšit, no, a dá se to vylepšit aganimem. Vlastně ta ultina bude dávat větší damage. Jo. To je docela psych, no. Ona keď rafina postaví. No, kvečko. Ježiš, aha, to máme. Dobrý, tak mám 1-0 creepa, bo ten můj oheň letí 300 hodin na toho creepa. Burn them all. To je no. A dá se to, vždycky se to dá lázitovat. Když máš proti sobě toho snipera, nebo jak jsi žral. Tak on mi zatím vyžral všechny creepy a všechny mi denial, tak já nevím, no. To asi nějaký pičus, co to hraje, vole. 100 let. Yes. No je to možný, bo já už... Nevím, ten matchmaking to je takový, docela... Vole, borci, co tu mají vyhraných 506 her, ty máš 150 a... Oh, that's hot! Já mám, vole... 20 her. Time to hot foot it. No, já na těch 100 her nevím ani. Takže maxuju. Oh yeah. Leve. Začal koukat na tohle Game of Thrones, like to je tak top. To je top, prostě se. Jo, ale druhá série už jsem moc nevíkala. To je čisto, piče, to je lepší jak porno, ale... Počkej, ale zapomeň na Sašu. Yes. Jako jsem jenom na třetím díli, včera jsem to celou noc koukal, nějaký čtvrtý do rána. I go like the blazes. Ale tam ty ženy, ty vole. Hned první, really jak začalo, vole, trpaslík, jak mu tam žužlala péro, no, tak to mě poser. Já dostávám moc najprastnášné češky. Tak kde tak se podsvičnout? Disruptor 2, ten je dobrý. Oh yeah. A pokludně můžeme jít duo na mid. Opušneme ho, nebudeme mít farmu. Až regen pocit dobrat.
tady nahoře? No. Je, tak se můžeme svičnout, keď chceš. Okay, tam okay. Na ten topi máš v pohodě free farm, tam ani neharasuju. Regeneration. Heat wave. Burn a path. Light him up. Postavím asi arcane boty, ne? Time to hunt for it. Postav power thread a prepni je na strange, než máš vací HP. On it. Jsi stej? Já budem. No, lebo jsme tu asi 4 hrdinu máme v týme, co budu kupovat asi ty arcane boty, jo. Budem kupovat já, bude kupovat Alcor, teda Disruptor jich bude kupovat. Že máme proti sebe docela... Ty kokodo, že má hrubý. To Ečko nemám vůbec maxovat, až na poslední. To až úplně last. Ještě můžeš až staty maxovat oproti tému Ečku, lebo to fakt... Ty vole, já neumím lázet to vlastně hrdinu. Dobře hraje to snad, to je to vlastně. Yes. Time to hot foot it. Scorch 'em. Pokud ale lází, to je to statečně, no. To se mi lobí oproti lobby, že se tu dá vlastně denajovat. To já teda nevím, jestli zrovna bych. Oh yeah. Já nejsem schopný dát ani jeden. Jsem fakt tak špatný, ty vole. V LOLku yes. Úplně easy, mám vždycky nejvíc creepů ze hry, vole. A tady prostě ne. Tady s tímhle tím hrdinou prostě nedám ani lásky, vole, spíče na jeden. Absolutně ne. Borec tady, vole, vyčarovává stromy pořád. To battle. Jo no. On má ultinu, že se může globálně fortit po celé mapě. Teda hodně, Včkový spell má, že vyčaruje nějakých 8 stromů a vlastně může tě hodit mezi ně. Musíte dát damage na ten kto. Potom Včkový spell má ten teleport po celé mapě. Ečko máš vyčaruje stromy a Rko máš hodit účko a to bude skákat se creepy a rozbije to všechno. Temperature rising. Go, go, go. I'm going. Nice. Blood in the water. Jednu po hlavě s tou kotkou. Si na budíte. Jo, ale piču, jsme tam pušil vína, jo. No nic, to si koupím. Koupit rovno tady tohle. Quick. Tak. Oh yeah. Pam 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 pam. Nedávno hrál Smite. No, co mi to chytlo? Ty vole, to mi dojeval. Čas jsme hráli spolu Smite, tam úplně, jo. Úplně top combo, kámo. Hades a Ymir. Když dají ultinu na jedno, tak to je psycho. To ještě hráváš, jo? Jo, je to dobrý. Jo, je to, já to potom neměl moc čas, takže už to moc nehrál. Jo, já se to teďkom... Další to kámoši, co hráli... Lounku a Honku a tak na to šli hrát, tak mi zavolali a prostě vytnul HDS tam, chytnul 5 lidí do ty ultiny, já jsem tam urval lůčko s tím Ymirem a piče. Hrával prostě toho Odina, že jsem líbil nejvíc. Yes. Genocide, no. Odina ten hlavní ulti, vole, ten ti zavřel do ultiny, no. Bylo lůčko od toho profeta. Ti zavřel do ultiny, yes. Ten Shulin. Co se nahoře, jo? Jo. Ty vole, oh, yeah. My flame burns brighter. Burn him up. To na mě kastí. Chudák. Fire away.
like a wildfire. Yes. Quick. Ne, ale vyžere všechny creepy tady ten. Ty vole. Burn a path. Tower is under attack. Co se pořád, jo, nahoře. Už ne, už tady jeden. Your middle tower is under attack. Time to hot foot it. Kokot to obrál už. Že jsem ho trefil tím lůžkem. I'm going. No. Yes. I'm going. Is it good? They'll never see this coming. Time to hot foot it. Pojď nahoru. Quick. Celkem pay for me. Magic pay for stick. Me. Magic stick celkem to battle. Já vám tam jdu pomoct. Oh, go for him, go for him, go for him. Your middle tower is under attack. Dobrý, že než dveře toho chatu do piče jak troll. Všima, teda z toho tyto poznám, pokud se bude portit. Počkej, na mít to s váma. Your middle tower has fallen. Je ten profet skurvený. Oh yeah. Your middle tower is under attack. Ty potřebuješ nějaký guard. Padl mi to na mě. A to máš tu farmu. I go like the blazes. Attack. Open fire. Ten Rubik to je dobrý hero, on má ultinu taku, že vlastně ti zebere ty spell, který si napsali použít. Já jsem ho hrál a zajebal jsem za ně nejvíc, úplně shit jsem zahrál. No, to je tyko. Když to za něho někdo umí, tak to může být krutý, no. No tak nás, my jsme hráli 5v5, jako primate, a ten Rubik nás tak potočil prostě v ten teamfightě. Zebral lůčko, jedno AOE lůčko, druhé AOE lůčko, yes. A čus. Prostě potočil si nás po všech pátích sám. Jeden pičus. Burn a path. Podolu dolu. Yes. No, máš to ty kokot. Held your feet to the fire. Quick. No, a ještě má k němu, ho, dobré. A nemůže, má milimetr, jo? Tak a ježiš, kokos. Nemám ani manu nic, jenom basic a tak, takže. I go like the blazes. Do piče! Takové cink jenom u té věže, vole. Oh, co to bylo? Kolem mě tady, prosvištělo, vole. I'm going. Heat wave. Co to je? To dá ti to stun, tak já po druhou vešku už nepojede tam. Your top tower is under attack. Ne, on si prostě přijde a já nemůžu dát ani ten spell, bo pičo, jsem zastunovaný na 10 vteřin. Tady ty stuny v té dotě mě tak mrdají, to nemůže to být normální. Normální, vole, rozumnej stun na sekundu. Ne, to je na 5 vteřin všechno. Sám koupí další, když mám boty už. Boty už, máš boty. Magic sticku dej na magic wandu. Upgrade nějaký. Tam koupíš recept, ještě ty.
Tak jasně, ale tady tam hodíš jeden stun, veme ti to půlku many, máš na to cooldown, že jo, v honku, či v bloku ty stuny můžeš dávat skoro furt, že? Když tam máš full many. To jo, ale tady ti to dá stun na 10 vteřin a ještě mu to veme půl HP. Taky rozdíl. Your top tower is under attack. Nice. Co to bylo? Teď jsem přišel, už mám zase málo HP, vole. To je ulti na Prophet, on keď to hodí na creep a čím víc creepuje okolo tebe. Aha, dobrý, teď jsem dostal učkem od snipera, jen tak prostě, víš co. Jsem přišel a on tam. Poslal mi učko, tak... Yes. Proč by mě neposlal učko, jen tak abych mu zase zpátky, že jo? Potom kup z toho Gauntlet of Strength, kup Bracer a HPčka, okay. To ti zvýší staty a rapidity bude lepší. Ježi, jsem se zase hitnul spell mimo. Druhý účko, on má dvě účka během 20 vteřin? No, on má na to strašně malý cooldown. Na 16. levy má na to 15 sekund yes. cooldown. Já nebudu hrát tu dotu prostě, to nejde na to. A tady takovýhle hrdina, který se nedají vykantrovat vůbec. Zkus mu hodit jeden stůl, je mrtvý. Čum! Ty do prdele. Po třetí! Po třetí! Další už tam nejdu, bo tak... Pojď mu dát burst, ať je po něm, nebo já nevím. Roshan has fallen to the dark. Musel bys trefit ten stun, jinak já... Víš jak... No pojď... Like no už je disruptor, vole, tam vyrapujeme z mrde. Bacha, bacha, bacha. Easy. Go for him, on the tower. Him. On the tower. Burn a path. Šum. Čum a jdou po mě, se jdou po mě všichni tady, vole. Kurvi! Yes. Your middle tower is under attack. I'm going. Do jedna zvěbané. Nesnáším toho snipera, nesnáším toho hrdinu, vole. On je papír, ale... Your middle tower is under attack. Na něho pokud nepostavíš do 20 minuty Shadow Blade, to je invis. Tak to je úplně useless ten hra. Yes. No, takže koupíme si tohle. Co potom mám postavit z Braceru dál? Drum of Endurance? No, yes. Postav teďkon... Aghanim Scepter. Trikrát za litr, pak 1200 a 1000 recept. To ti dá na tu ultinu, že jo, to s tím budeš dávat, já nevím, 1200 damage tím účkem. Jo. To docela hodí na ně teďkon. A první kup ty HPčka z toho. To strength? Jo. OK. Ty tři věci s receptem koupíš normál v shopu a ten jeden koupíš si krčo. Burn a path. Dobrý no, co to tady lítá do piče z hlavního stroje? Čum? Čum? Jo no. Nedaj mi pokoj prostě. Já zapalím. Nemusím, na mě svítá. Ty vole. A zabil ho. Aj zabil ho. Dostal. Time to hot foot it. Ale po tohle hajzlu vydám. Jasný, jeb do mě, víš co, proč ne. Jus se otočím a dám jílčko. No jasný. Na mě kástí, určitě šumím. Učím jaká te píča, ty kůl, to je sniper. Budu creepy, poté se mnou se aspoň udělám jungly. Půjme si creepy, jejího jungly vůbec.
kurva, ale oni to šlo po mně zas. I go like the blazes. Ej, kurva. Bože, nemám basher. Ježiš, tam je Rubik. Quick. Fire away. Radiant structures are fortified. Yes. Yes. Your bottom tower has fallen. Oh yeah. Mít na bot, na mít, to mi všichni rejpnou tam. Půjdu sám. Like a wildfire. I'm going. On it. I go like the blazes. Yes. On it. Ještě lovardu narušit. Vlastně však oni ho ještě mají vlastně. I'm going. Like a wildfire. To do, jdem na mít. Jo, mohl bys. Ojojo, tady je to nic. Asi nic, co? No, no, tohle nenávidí to píče, máš noc a nevidíš ani kokot před sebou. Time to hotfoot it. Zas ten Likantrop tady. Půjď na ně, jak si dávají v lese, vole. Kolik jich tam je? To jako mě mají dát, nebo co? Jo, tady. No, jasný, už jsem se lekl. Že by náhodou ten sniper píču z neto nevyzkoušel ty svoje věci, vole. Vždycky jenom stojí vzadu a sype, nic jiného to nedělá. Your middle tower has fallen. Yes. Okay, okay, man. No hate. User left your channel. Oh yeah. Prosím. Jiný? Nemůžu teďka, běž. Natáčíš nebo ne? Samozřejmě, takže sám nemůžu, tak. Kokot, zase vždycky přileze a bude troli tady. Jdeme na to, to zničit konečně. Hajzlu skoro. Yes. Like a wildfire. I go like the blazes. Burn a path. Quick. Oh yeah. Je tam schovaný v tom lese. To battle. Že to je. Your middle tower is under attack. Time to hotfoot it. Kam zmizel? Your middle tower is under attack. Time to hotfoot it. Čekal, že to ten šudy spraví. The enemy's top tower has fallen. Like a wildfire. Your middle tower is under attack. Tento pokud nechal. I'm going.
Aha, vlastně nic neudělám. Čekujem. No. Takže čtyřem vlastně nic neudělám. Oni prostě, chápeš, oni vzali všechno. Já nevím, jestli oni kytli vůbec za random, nebo ne. Your top tower is under attack. Can't put me out that easily. Radiant structures are fortified. Burn a path. Oh yeah. Co to je? To je. To battle. Ten Likan, to je hrozný OP mrtka. Co? Ale dá se to, dá se ho zabít, pokud nepostaví ten item, že je imunný na spely na 10 sekund, tak se ještě dá zabít. No. A píš, ale my jsme všetci pikli paky random a oni prostě si pikli čisto counter pick na nás. No. Prostě. Jaké lovky. Jo, točíme. Au. Jo no, profit. Jdem dolů. Burn a path. Invisibility. Invisibility. Heatway. Ten Giro je tak dead. Muž má Shadowblade, takže to musíme zabít net. Yes. Like a konečně to mám ten item. Quick. I'm going. Roshan immortal. Yes. Ty vole. Postavuji. Your top tower is under attack. Yes. Pustil na tebe raketu, no. Heat wave. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Doleva. Doleva. Regeneration. To je jako stůl na 5 vteřin, nevím. Your top tower is under attack. Ne, já si piče, nasadil jsem tam, třikrát jsem tam použil nuk v tom teamfightu, oni všichni pochcípali, protože stali na místě a pak ještě budou trolit, ty vole, do prdele. Když dostanu stun za 5 vteřin, tak piče, nemám žádný cleans tady. Bo já nevím, je tady vůbec nějaký cleans? No, je to něco jak bečí, vole. Trolové, vole.
Oh yeah. Ale já pušnu bodku a pak půjdu doma. Tam je zase milion stromů, vole, na puš. No jo, to je taky hrdina, co jenom pušuje celou hru, člověk jeden. To battle. Píčo se tam naportní s tou ultinou se dojebou s tím. Like the blazes. To sniper, to sniper. Běžím, běžím. Like a wildfire. On it. Quick. Yes. Co dál? No, uvádáme mu Shadowblade. Shadowblade? Nebo tohle. Tito of Vice se to jmenuje. To změní ho to na Jo, vidím. To by se asi víc zašlo, než to, ten Shadowblade. Koupit jako první 10 All Attributes asi, že? Nebo Mystic Stavku asi jako první. Na Intelligence. Yes. 10 Attributes spíš. Drahý item je jak piča, ty vole. Já jsem v plusu, ty mám 4-3, čumím. Oh yeah. Fire insurance. Ty like keci tady neprej, fire insurance. To battle. I'm going. Jdem dolů, tam jich je hodně, hele. Koho mám fokusovat, toho líkana nebo? Snipera, všechno na mám u snipera. To je největší piče. On má už hantu. No lol, tak to bylo lol. To je tady, co tady po mně skáče pořád, kurva. Ať tahle do piče ty creepy, fakt. Kde je? Co to je do piče? Hej. Ty já se naseru a budu do prdeli. Piče, já minul ultimu na toho buzera. Ale Giro. Kde je? Drama. Bacha po tomu. Yes. Jako, zajebali bychom ho. Za 15 teřin mám účko, tak... Yes. No, no, už to pustím, ten šudy. I'm going. Oh, yes. Quick. Nice. No. Oh, yeah. Pičat! Jesus, McFuckface, nigger tits. Yes.
Ne! Jdi do piče, co to je? No to je ten jeho port. To si jako ten klapý port ne před ksik někdo na resp? Jo. Ještě 2500 a pak budu mít refresher a to bude. Black baby masakry. Jesus. Co to tam mělo být dobrýhle? Negatic. To dává strašný řachy to moje účko. Ty to úplně, ty vole, s nima kaníme říct, kolik to dá? 1200? 1200 pade nebo tak nějak. Tak to tomu sniperovi vždycky musí žebnout. Jenže on má většinou, vole, klony a podobné věci. No vždyť už uvidíš podle toho, že... To jak... Tak. Z toho Bracerů nic stavět nebudu, jo? Ty kokot, co jsi. Fuck my anus. Jdu tam. To battle. Ty jsi mohl, no. Na řeku, vydrž, vydrž, vydrž. No, tak asi nic. Koho mám sundat? I'm going. To je jedno, už moje výkada. Ne! Čum, já zase zdechnu. Čum! Nezdechnu. Luxus stun. Time to hot foot it. Ne, čum. I'm not ready. Yes. Co to je za člověka tady toto? No Viper má Shadow Blade, já nevěřím. Blazes. Nice. That wasn't too bright. Like a wildfire. Fuck my fucking life, Tony. No, Rikan už bude ale solid s tím BKBčkem, no. Má Blink Dagger? I go like the blazes. Nebo co má? On má Blink Dagger? Ten Rikan, nebo co? Ne, on má Blacking Bar, či jak se to volá. Jo, to je to mini bash, ne, to dává, nebo co to? Ne, to je... Quick. Tejka běží tě Grand Magic Immunity na 10 sekund a jak to používáš, tak se ti ten... To ti snižuje duration toho immunity. Aha. Mu na konic neudělám, jo, za vteřin. No, prostě byl čistá auto, tak ale některé ultimy tuším yes. Cestu prejdu, ale nevím které. Yes. Heat wave. Burn a path. Time to hot foot it. No, mě už chýba iba 1200 na ten recept a bude mať refresher. To už bude zaujímavé v tých fajcích. Oh yeah. Takový Nautilus, ty čo to rybu jak táš po zemi smradlavou. Smrdí, cítím až sem, vole. Like a wildfire. Pojď. Já jsem si zase tu dostanu, to píš. I'm going. Čum ho. I don't like the blazes. Mě cákne. Yes. To se zrozumí. Mazali jsme ho. Back. Líkám se vem Roshana, je to v prdeli, ne? No tak ono bude furt. Yes.
light him up. Heat wave. Burn a to bude masakr. Oh yeah. Jdem na mid? Ne. On it. Nemám ještě půl tam na ulti. Burn a path. Potřebuji ještě 400. Helter Swelter. To battle. Chtěl bych možná domů. Yes. Time to hot foot it. Ty vole, mám celkem dost HP na to, že jsem caster. Vždyť. Má z toho buildu, jinak vole bys chcipnul v sekundě to fightu. Yes. Proto jsem raději vole. Jo, však já dám na tebe vole, bo já bych to postavil, podle sebe zase tak postavím hovno totální. Postavím pičo, ten Dedalus. No jako na ní to není špatný taky, no, jsou to late gameu. Na ten attack speed, ne? No jo. Your middle tower is under attack. Ty vole, kdo tady zase poslal do piče takový spell? To je od propeta. Jedem, já už nemám moc času, pojďme to ukončit. 40 minut doty, to už je moc. To bude renderovat hodinu, takže jdem. Počkej. Já už mám ten item. Yes. I'm going. Refresh that down, bitches. Like a wildfire. Jak vidíš tu psychovou lehto. Oh yeah. Jde o to, že my začneme pushovat a ten profesor hned na portě automaticky na druhou lineu a propušuje nám to sám, takže tady něco pushovat je docela zbytečný, pokud je nezabijeme všechny. Ten profet, co to je za mrtku, on se jako může freeportovat? Nebo on má teleporty? Jo, on si může portit po celé mapě. Má na to docela malý cooldown. To tam miluju. Burn a path. Jako čtvrt HP mi tady veme jen tak jako nějaký random spell. Heat wave. To battle. To je ale. Pořád. Pořád vole invis. Pořád stealth. To je, oni dali dvě ultiny, teda on dal disruptor ultinu na vole iluzi. I go like the blazes. Taky iluze, ne? Ty koko, tento neví, toho debila hrát vůbec. Pěkný stůl, pěkný stůl. Teď ten... Time to hot foot it. Ten mít. I'm going. Pomel, už to vyhrát invert, pojď, pojď vole ve dvou. Bez skripu tam nejde, vole, to se ten tabr nepušne. A zas mám... Jsem mi zase vzal ty HPčka do pět. Ty vole, já to tam hodím. Jsem smazal. To má to zadivé. Myslím, že not bad, ale... Kutuk. Co já mám s tou manou ale za bok, já mám full manu.
Your top tower is under attack. Nevěřím. Dire structures are fortified. Tak vole, máš 2000 many a spolu ti stojí. Radiant structures are fortified. Your top tower is under attack. Co to dělá, ale furt? Já tomu nerozumím. On má item na to. Shadowblaze to jmenuje. To na 9 sekund tě to hodí do invizu. Nebo na 12, nevím. Sniper a... Piče. Já jsem ho smazal na skutečný způsob, jo? No, já se těho asi vyžral, ale... Pohodě, to nevadí. Au. Proč se neschoval ten debil, když na něho letěla ultina? Je to debil, typu já, tak... Koukaněc filma. No. No. Teď se vysemká na porti ten. Cripple zás a zase zabije, divě. Vidíš. Kdyby dal lůčko, tak ho zabijou Maru. Outworld Destroyer. On má 4 táci u sebe, nebo 3 ten Outworld. Dobře on. Ty zabij, jaký má intelligence. 30. Yes. On má u sebe 3000, proč nic nekoupí? Ty koupil. Burn a path. Game logic. Fuel for my fire. Ten koň tady lítá pořád. Yes. Donkey yes. Like a wildfire. Your top tower is under attack. Heat wave. On it. No jo, na botu rape. Hala. I'm going. Všichni na botu, musíme na bot. Yes. Nekonečná hra, to snad ani nebudu ty vole stříhat. Piče, 2 hodiny to bude hrát. Time to hunt for it. Pome. Sniper smazanej. Ježiši, všechno mi vyžral ten pičus, všechno. A nevadí, hlavně, že máme to. Jsem viděl toho snajpera, ne? Jak stojí vzadu. Viny, padlo ti TS-ko? Asi jo. Čárku vedla Mka. Dobré. Heat wave. Trošku jsme jich zajebali. Trošku roznou. Shit. Napal mu hned ultinu. The enemy's middle tower to has fallen. Tam bude. I go like the blazes. To nehodí. Smazal jsem ho, no, ale pozdě, no. I'm going. Nezrobíš nic s tím. I go like the blazes. Yes. Thanks, bro. Regeneration. Oh yeah. On it. Like a wildfire.
Čemu po... To je jenom iluska. Co jsi říkal? Quick. Že to je jenom iluze, co šla za tebou. Yes. Roshan has fallen to the dire. Time to hot foot it. Tak, jsem zdravě, TeamSpeak nám spadl, co budeme dělat, kurde? Immortality! I'm going. Come to mama. KO focus sniper and kill him fast. Co mám postavit? Ten Shadowblade. To battle. OK, tak tady postavím Shadowblade. Už jdu, vydržte hoši, vydržte. Jsem ho přeměnil. Quick. Včas jsem ho proč přeměnil v nějaké kuře. Oh yeah. Jo no. Yes. Yes. Shadowblade, říkal, že jo, Shadowblade. Vlastně na damage. Koupím to. Like a wildfire. Heat wave. Yes. To battle. Kde ten speak? Bring in the heat. Dobré. Že dobrý byl na tu linu, no, už to padá celkem. Time to hot foot it. Fire insurance. Burn them all. My nemůžeme nic dělat, ale. I'm going. Yes. On it. Zmus mi si dostal tu vole. Tak ne, no. Stone dostal. Jo, to bude farma. Light 'em up. Like a wildfire. Oh yeah. Monster kick. Yes. Nice. I
go like the blazes. La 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 la. Jebat cecky teď, hned. Ale pane na pejska. Přeseš asi k půl do stromů do pejska. Pušujem tady s tím kokotem. No ale. Oh yeah. Ježiš, já jsem píčo. Your middle tower is under attack. No to nestíhá. Time to hot foot it. To nic, to se nedá nic dělat. Like a wildfire. Docela si tam solidně potočil, no. Trošičku jo, no. A to jsem ani nemusel trošičku použít ten. Jsem ani nemusel použít to vajco, nebo co to mám, to prase, či husu, nebo v koho proměním. Zase mi si říkal, že bude 20-minutová dota a už hodinu v piči dost. Furt natáčím, vole, 500 giga v hajzlu. Ty vole. Yes. Počkej, nech mi tam nějakého creepa. Tak to už nic, to je na to, ser na to. Fire insurance. Jenom skočím koupit ten Shadow Blade, je to dobré? Jo, když to tě hodí do invizu. Když budeš chcet utíct, nebo tak. Ono to dá potom nějaký 150 bonus magic damage, vole, když dáš vlastně první hit z toho stolku. Takže Shadow Blade dělá to, že Shadow Walk blablabla. Jak dlouho to trvá? Ten invis tam je 9 sekund, no. Yes. Že kdyby si něco posral, tak jdu do invisu, jo? Jo. Například, když na tebe letí i stun, nebo ta raketa a založíš do invisu, tak prostě ti to nedá stun. Jo. Dobré, dobré. Takže vlastně to máš jak... Pičo, já mám spely, HPčka a ještě basica taky dávají dost damage, to je v prdeli. Ta. V čem jako změnili v čuně? Yes. To bylo trošku hardcore teď. No, teď jsem docela dostala piču. Mám něco koupit ještě? Burn a path. Co tam máš ještě v rekomendaci? Help! Ale já jsem v invizu. To se dělou jdeš. Úplně, úplně. Víš co, teďko můžeš postavit ten Daedalus. Myslíš? Místo Braceru nebo místo Magic Wandy? Místo Braceru. Oh, yeah. Já jsem ti postavil Assaulta, co ti zdvíhne ještě Attack Speed. Takže jo, už to vidím. 2401 item, 2150 postavím, no. Ty vole. Yes. Tak máme nějaký to keričko, když ten Viper je tak na piču. Kurde. Heatwave. Změnil toho snipera v prase hnedka jenom quick a nic neudělal, vole. Yes. I go like the blazes. Tahle ta hra mě baví třeba, vole. Tady to je dobré. I když sice to je, možná prohrajem, tak je to baví. Kolik máme fragů, ty vole. Já mám 17-4? Jsem v životě neměl v dotě do piče. Time to hot foot it. Burn a path. Čekaj, kam jdem? Jsou na to půjde do piče. Myslíš, že to je ten? Quick. Ten to je.
dostal stun a nic? Yes. On it. Kundo. Power. Hey, ale musíme rychle back. Go fast back, guys. Go fast back, guys. Go fast back. A kdo bude pušovat? Nemůžeme pušovat, ale vidíš, že máme pušlý side úplně až s věžkou. Tempo, ten... No ale ty jsi mrtvý, kámo. Tomu je jedno, že chcípnul, ty vole. To battle. Dealery nenávidím, co ty vole prohrávají jenom kvůli tomu, že to má tak kušnutý a jejich tým úplně na piču. Yes. No. Nenaděláš nic. Time to hot foot it. Your middle barracks are under attack. Your middle barracks has fallen. Quick! Prostě. Burn them all! Zase to bude se portit za chvíli, vidíš to. Že už mám ten krystalis. Heat wave! No Val, ten daje dálu ještě, ale to bude psycho. I'm going! Já dávám za 500 kryt. No. Burn a path. To je v piči tady ta hrdina, ten Lina. Když se feedne, tak... Yes. Jo no. Když se feedne, tak ti baví, no. Light him up. Ale co já postavím? A už jsme to fakt měli dohrát, nebo já už fakt nemůžu nahrávat, vole. On it. Nemůžu nahrávat 2 hodiny do piče ve Full HD. Ježi, jsem to rád, jak se to už ukončit. Mít na něj nějaký spell vamp nebo lifesteal, tak je to fiči. Nějaký Wheel of Ancients, tak... Jej do piči, jej do piči. Už mám na ten buyback. Portni se, no ten ty seš. Ježiš, ty si troll, co jsi tam dělal? Like a wildfire. Ty kokot, můžeme chyba tak málo na ten buyback zajebaný. Yes. Warms my heart. Oh yeah. Time to hot foot it. To battle. Roshan immortality. Fire away. I shake your corpse. Never could resist a long shot. Your middle tower is under attack. Quick! Burn a pass. Změnil to prase zase. Nám padá blízko, nám padá blízko. Yes. Nedá se nic dělat, no asi to projedem, ale prostě měli jsme mnohem lepší tým. Typický ukaz, jak kdo tě prostě vyhrajou tady ty creepy, vole. Money to burn. No, nedá se nic dělat, prostě jsme prohráli, ale naprosto neskutečná hra, byli jsme lepší, prostě pičovina tohleto. Čum, 18-4, 23-7. Zatom 9, 39, 32. Nedá se nic dělat. A já zase nedostanu, vidíš, nic se nedostal zase určitě.
No tak já jsem dostal jenom krabicu, to taky nic moc není. Kurde, neskutečná hra, ty vole, neskutečná hra. Ok, tak do ty by pro dneska stačilo už. Uch, jo. Look what the storm brought.